Dobrý den, a tak jako dobří holuby se vracejí, tak i my se vracíme na místo činu, a to do Cableski Logan u města Carbrooks v Austrálii, v Queenslandu. A my vám teď zkusíme tento vlek popsat a zkuste schválně sem porovnat, co se tady za poslední dva roky změnilo. Tento vlek je ryze domácí záležitostí a spoustu věcí, které tady vidíte, si tady vyrobili sami na koleni. Tak, jak poslední dobou bývá zvykem, vytvářet zajímavé a atraktivní překážky pro různé eventy. I tady se asi o něco pokusili. Tady ta plovoucí věc na sudech bude pravděpodobně nějaký nájezd na nějakou překážku. A tento vlek je pětisloupý, 1, 2, 3, 4, 5 sloupů má Lukáši a je na něm 8 unašečů. Možná byste ani nevěřili, že tento vlek je domácím vlekem jezdce ze stáje Liquid Force Harley Clifforda, i když je tedy pravda, že spíš tady jezdí za lodí než na vleku. A první překážkou, kterou zde najdeme, je April, i když nevíme z jakého důvodu, je postaven mimo dráhu hned po startu. Druhá překážka je tady Kicker. Všechny ty překážky, o kterých se budeme bavit, jsou vyráběny zde na koleni a na některých je reklama Unit, ale jedná se spíše o žert. Haha. Dále pokračujeme domácky vyrobeným funboxem s velmi úzkým railem. Proti tomu na pravé straně je další Kicker. A na levé straně najdete něco jako Kicker, ale působí to spíše jako startovací rampa na raketoplán, bach na kolena. Proto máme na pravé straně jako první překážku při cestě zpět rail vyrobený z trubek. Na levé ruce najdete nízký úzký rail, takový slide s malým aprailem na konci. Hned za ním najdete pussy box. No a jako poslední překážku zde najdete A-frame, který je opět vyrobený z trubek. Asi tady vyrábí trubky někde v okolí ve fabrice, protože to tady dávají úplně všude. Tohle je dost zajímavá věc, je to plně automatizovaný systém pro počítání jízdného s přímým oplachem nohou v kýbli napravo. Rádi vám ukazujeme zajímavosti a tady jedna dokonce je. Podívejte se na to. Žádný limit na kola. Tady se ještě mrkněme na místní půjčovnu, plnou vest a kneeboardů. Velmi příjemně vypadá posezení přímo vleku s malou restaurací, respektive s okýnkem bufetového stylu. No a podívejme se na kvalitu vody. Tohle je jediná průzračná voda v tomto areálu. Zbytek, jak říkají místňáci, se jezdí na bahně. Přímo v areálu, hned vedle vody, najdete takovéhle moc pěkné odpočívárny, kde můžete vegetit skryti před sluníčkem, které tady v zimních měsících, v jejich letních měsících, což znamená teď v prosinci, někdy dost agresivní. A narazili jsme na velkou novinku tady, je to, nechceme říkat two point systém, protože to je patentové jméno Sesiteku. Tento dvousloupý systém se jmenuje GoRide a je to ryze australský produkt. Rozdílem mezi GoRidem a Rixenem nebo Sesitekem je to, že toto je pevně instalovaná věc do země. To znamená, že potřebujete na to stavební povolení, zafixovat traverzu do země, dvě velké zátěžky na dvě strany, ale na druhou stranu tento systém je ze všech nejpevnější. Jak tady píšou na letáku, denní jízdní je 65 australských dolarů a
ceny se můžou měnit. A taky další informace je, že otevřeno je 7 dní v týdnu in summer. No a nesmí tady chybět ani záchody. Pánské napravo, dámské nalevo, po schodech nahoru. A dole můžete najít záchody pro vozíčkáře. No a dostáváme se na závěrečné hodnocení, tak jako při každém videu. Black by si zasloužil čistou trojku. Je docela dobře postavený, i když je starší, má dost pevný lana a je to pětisloup. A obchod neboli shop dostává 3 hvězdičky. Půjčovna je také dobře vybavená, i když staršími věcmi dáme jí tedy také 3. Bar si zaslouží 3. Je docela dobře zásoben. Kuchyně je ovšem špatná, je to 2, budeme možná rádi. Zázemí, jak se to vezme, venku je dobré, záchody jsou špatné, zůstaneme také na 3. Překážky, to je peklo, to bych dal tak 2, respektive 2 hvězdičky z 5. Atmosféra ani při druhé návštěvě nás nijak neohromila a taky dáváme 2. No a voda, to je asi nejhorší, co může být, to je jenom 1 hvězdička, to je velká bída. Kakao Cable. No a tímto se s vámi loučíme z Cablesky Logan v Austrálii na jediném vleku blízko města Brisbane.